Vítáme vás u videozpravodaje obce Hošťálková. Připravte se na zábavnou jízdu a nechte se unášet příběhy a událostmi, které dělají z naší obce místo, kde stojí za to žít. Vítáme vás u reportáže, která je signálem síly a jednoty naší obce. Událost Uklidme Česko, kde obyčejní lidé se svými neobyčejnými gesty vytvářejí vlnu proměny a zanechávají za sebou stopy, které mění tvář země. Na to cestí, tak jarem půjde Petr. Na výzvu Uklidme Česko zareagovaly všechny zájmové sportovní a společenské organizace a spolky naší obce. A to nejen ty početně největší, jako jsou například hasiči a myslivci, ale i ti, kteří mají pouze několik členů. Počasí nás nezastraší. Do úklidu veřejných prostranství, potoků, komunikací i lesních porostů se zapojila většina členů těchto organizací. Účastníci této akce tak zřetelně dali najevo, že jim záleží na veřejném prostředí naší vesnice. Akorát nebylo tolik vody, jak letos. Nepříznivé počasí způsobilo, že úklid probíhal po celý měsíc duben. Množství sesbíraného odpadu svědčí o tom, že v čistotě a pořádku je pořád co zlepšovat. Neboť, jak to u nás vypadá, záleží na každém z nás. Vedení obce děkuje i touto cestou všem, kteří se zapojili do této akce a přispěli tak ke zlepšení životního prostředí v Hošťálkové. Tělocvičná základní školy se 23.4.2023 proměnila v paletu veselých odstínů a vzrušení. Nechte se následující reportáží vtáhnout do fascinujícího světa minivolejbalového umění. Turnaje se aktivně zúčastnilo přibližně 80 dětí z volejbalových oddílů, jako je Hošťálková, Ratibor, Vsetín a Valašské Mezříčí. Vítám na dnešním turnaji barevného minivolejbalu Hošťálkové. Jsme moc rádi, že jste přijeli v takovém počtu. Vítám i rodiče teda. Odehrály se zde celkem tři kategorie. Konkrétně žlutá, což je přehazovaná pro úplné začátečníky. Dále oranžová, kde je již zakomponováno volejbalové odbití prsty. A do třetice kategorie modrá, což je nejvyspělejší část mini volejbalu, jehož součástí jsou všechna základní volejbalová odbití. Místní oddíl měl své zastoupení ve všech kategoriích a přesto se našim svěřencům nepodařilo ukořistit na domácí půdě zlatou medaili. Vedli si skvěle a obsadili dokonce některá z ostatních medailových umístění. S
Smyslem celého turnaje však nebylo hnát děti za medailemi, nýbrž podpořit v nich zdravého sportovního ducha a užít si společně sportovní setkání s dětmi, rodiči a trenéry sousedních oddílů, což se v tomto směru podařilo na jedničku. Představuji Rozálku Mikulíkovou, která se zúčastnila dnešního turnaje v minivolejbale. Rozálku, jaké bylo dneska utkání, jak se ti to líbilo? Těžké a zároveň pěkné. Který zápas byl pro tebe nejtěžší? Proti holkám ze Vsetína. A tam jste prohráli nebo vyhráli? Jo, tam ho prohráli. Jo, a jak dlouho hraješ volejbal? Cca 7 roků. 7 roků? A když budeme příště pořádat nějaký volejbalový turnaj, zúčastníš se ho? Určitě ano. Představuji Juráše Janíčka, který se dneska zúčastnil turnaje v minivolejbale. Juráš, kolik je ti let? Je mi 12. Který zápas byl pro tebe dneska nejtěžší? Asi úplně ten první. Líbil se ti dnešní turnaj? Jo, byla to pohoda, zahrál jsem si. Jo, tak to je fajn. A když budeme příště nějaký pořádat, zúčastníš se? Tak jestli budu moc, tak budu rád. Já bych chtěl zhodnotit dnešní turnaj v minivolejbale jako velmi vydařený. Na to, že vlastně bych řekl, v minulém týdnu jsme si to odsouhlasili na členské schůzi, tak za týden vlastně se nám podařilo v rámci intenzivního telefonování a mailování a komunikaci na Messengeru a všude možně jinde zorganizovat turnaj, kterého se zúčastnilo cca 80 dětí a 5 oddílů volejbalových, což je SKV Ošťálková, Ratibor, VK Mes Vsetín, VK Austin Vsetín a VK Valmes. Nedílnou součástí dnešního úspěchu byl tento tým, řekl bych, realizační až trenérský tým, který opravdu jel na plné obrátky. Neodpočinuli jsme si prostě, byl to frkot, se týká organizace rozhodčích tabulek. Pecka, já vám moc všem děkuju, že jste si udělali čas. Je to, bych řekl, opravdu velmi důležité pro náš oddíl takhle fungovat a takhle k tomu přistupovat a velký obdiv k vám, opravdu, že k tomu přistupujete takhle a vzhůru k dalším zítřkům. Stejně tak vydařeným, jako byl dnešní. Děkujeme. Nyní se připravte na lahodné chutě, vůně a soutěžní atmosféru, protože ovocné pálenky hrály prim i letos. Do soutěže se sešlo rekordních 105 vzorků z větší části od místních občanů. Hodnotily se následující kategorie. Trnka 60 vzorků. Jabko 27 vzorků. Hruška 8 vzorků a ostatní 10 vzorků. Další částí soutěže bylo rozhodnout, která z klobásek je nejchutnější, a to výběrem ze 13 druhů. Jelikož je ochutnávání a rozjímání nad chutí a vůní klobásek a pálenek spíše mužskou záležitostí, dostali příležitost i místní hospodinky. Do letošních koštů byly poprvé zařazeny také frgály. Sešlo se jich 19 upečených různých druhů. Jak je vidět, většina hodnotitelů zkoumala vzorky opravdu důsledně. Každá pálenica, těžký život, chorob baví to, kdo si na svý zdraví. Jednou za čas přiťukne, až tam plku si vylokne. Jo, z Libovice je lektvar lektvarů, a kdo chce dlouho žít, to štenio musí pít. Zveme své kamarády, všech, kteří to mají rádi. Ten, kdo tohle pití zná, za pravdu nám jistě dá. Slivovica sílu má, tak asi s náma každý dá. Jo, Slivovice je lektvar lektvarů, a kdo chce důho žít, tož ten je.
je lektvar lektvarů. A kdo chce důvoří, to štenium musí pít. Je lektvar lektvarů, a kdo chce důloží, to štenium musí pít. Jo, Slivovice, je lektvar lektvarů, a kdo chce důloží, to štenium musí pít. Celé sobotní odpoledne zpříjemnili písničky dětí mateřské školky a základní umělecké školy Morava. Mužského pěveckého sboru Kosáci a tóny cymbalových muzik. Jak si vedly a nevedly jednotlivé vzorky, můžeme vidět v následujících tabulkách. Za zmínku stojí trochu statistik. Zaregistrovalo se 58 hodnotitelů. Jeden člověk ohodnotil v průměru 17 pálenek, dva hodnotitelé dokonce ochutnali všech 60 trnek. A bohužel se také stalo, že tři vzorky v kategorii jablko nebyly hodnoceny vůbec. Z 58 hodnotilo jablko pouze 16 lidí, hrušky 29 lidí a trnky 38 lidí. Že bylo dobré během pálenek zakousnout i něco dobrého, ukazují statistiky hodnocení klobás a frgálů. Obě tyto kategorie ohodnotilo 81% zaregistrovaných. Z 19 frgálů v průměru jeden hodnotitel ochutnal 12 kousků a z 13 klobás v průměru jeden ochutnal 11 kousků. No a přecházíme k první místo kategorie trnka. A to je pan Jiří Plšek. Organizátoři děkují i touto cestou za účast všem přítomným, vystupujícím a všem, co vložili do soutěže jakýkoliv vzorek, protože bez nich by nebylo co koštovat a vítězům gratulují. Ve dnech 30. dubna a 6. května v Sokolovně visela napětí, když se šachové figurky posouvaly po desce a my jsme byli svědky klání memoriálu Jana Kováře a mládežnického turnaje. Více nám už prozradí místopředseda oddílu Josef Bednařík. Konec dubna a začátek května byl v Hošťálkově ve znamení dvou velkých šachových akcí. 5 mezinárodních mistrů, 7 FIDE mistrů a rekordní počet 134 účastníků z celé České republiky, Slovenska a Polska. To byl 14. ročník memoriálu Jana Kováře, který se zde v sále Sokolovny uskutečnil poslední dubnovou neděli, tedy 30. dubna. Pikantnosti našemu turnaji přidal také fakt, že memoriál Jana Kováře byl hraný jako krajský přebor v Rapičaku. Po 9 kolech se získem 9 bodů, tedy 100%, se šampionem stal mezinárodní mistr Vojtěch Zvardoň, který byl následovaný dvojicí mezinárodním mistrem Pietrem Piesikem z Polska a mezinárodním mistrem Petrem Piskem. K radosti všech domácích fanoušků se krajským přeborníkem stal mezinárodní mistr Cyril Ponížil, který hájí hošťalovské barvy v šachové extralize. Jsme moc rádi, že náš Rapid turnaj každoročně nabývá na popularitě a do Hošťálkové míří čím dál více a více šachistů. Tento fakt se nám daří udržovat pouze díky našim sponzorům, kteří nám v této finančně náročné době velmi pomáhají. Chtěl bych tedy poděkovat jmenovitě rodině Kovářovým, stavební firmě Tomapex, šachovému e-shopu Šachové zboží, také Skiárálu Troják, no a zapomenout nesmíme také na obec Hošťálková. 14. ročník memoriálu Jana Kováře ovládl z 9 body, tedy ze 100% možného zisku mezinárodní mistr Vojtěch Zvardoň z Beskydské šachové školy. Proto jsme Vojtu v krátkosti vyspovídali.
Vojto, byla to tady Hošťálka pro tebe premiéra, jsi tady poprvé na turnaji? Jsem tady poprvé na turnaji. A jak si ceníš tohoto úspěchu, protože vyhrát turnaj 9 z 9 to už něco znamená? Jo, mně se to nedaří zase tak často. Já jsem přemýšlel teď, kdy to bylo naposledy a podle mě před 4 roky v Boleslavici. Takže já jsem hrozně rád, že se mi to podařilo a vlastně to jsem taky trošku nekompromisní, soupeři nabízli remízy, já jsem to odmítal, ale říkal jsem si, že to fér vůči těm ostatním, tak jsem prostě hrál, že to šlo. No. Určitě za to jsme moc rádi, protože mnoho hráčů právě má rádo závěry turnaje vypustit, když se třeba o nic nejedná, takže určitě tento přístup jen chválíme. Zdál se ti ten turnaj slabý třeba oproti jiným turnajům, protože 9 z 9 to fakt je obrovská dominance a vypadá to, že vlastně tady byl ty, pak byla obrovské propadliště dějin a pak někde jako byl druhý hráč? Já právě jsem byl docela jako překvapený, že jsem dorazil, protože toto bylo docela nabité, že byl tady Cyril, byl tady Piotr, takže vlastně bylo toto docela silné a už vlastně někdy ve třetím kole já jsem měl v podstatě v jeden moment, dva momenty prohranou pozici s mladým českým talentem, takže nebylo to, že bych to měl úplně zadarmo. A na závěr se zeptám, jak jsi užil náš turnaj, jak se ti líbil, jak ho třeba hodnotíš oproti ostatním turnajům, jestli třeba všechno klapalo, líbilo se ti zde, jestli za námi třeba v dalších letech rád zavítáš, pokud ti to tvůj šachový kalendář dovolí. Tak přesně tak, v momentě, kdy mi to kalendář dovolí a všechno možný dostat se sem vůbec, tak určitě. A musím říct, že mě překvapilo, že všechno klaplo na čas, časově to vyšlo přesně, krásně připravený oběd je rychlý, prostě všechno musím říct z pohledu organizace. Tak jo, děkuji moc za rozhovor a přeji ti hodně úspěchů v další tvé šachové kariéře. Díky. Dalším hostem je manažer české reprezentace mládeže a mezinárodní mistr Petr Pisk. Petře, ty jsi velká osobnost pro český šach, protože vlastně jsi delegátem v Evropské šachové unii, jsi delegátem ve FIDE. Co tě k nám na turnaj přivedlo a jak se ti tady líbilo? No tak dostal jsem pozvání od šéfa místního oddílu, abych tady strávil víkend v Hošťálkové, které jsem velmi rád přijal, protože tady s Pepou máme krásný přátelský vztah a Hošťálkové je velmi sympatický oddíl, který se fantasticky zachránil v extralize letos. A já už jsem tady na turnaji jednou byl, když jsme dělali reprezentační soustředění mládeže na Tesáku, tak jsem přijel předat ceny před pár lety nejlepším dětem, takže jsem rád, že letos jsem zajedno mohl předat ceny dětem, které jsou tady skvělé, Zlínský kraj je velmi úspěšný na poli mládeže a navíc ještě jsem si mohl zahrát skvěle. Já na to navážu, protože si podal, si myslím, velmi dobrý výkon na dnešním turnaji. Získal si vlastně 7 bodů a umístil se na třetím místě, takže moc ti gratuluju. Jak se ti u nás hrálo? Byl to silně obsazený turnaj, byli to silní hráči? No, účast byla vynikající, podle mě byl velmi silný turnaj, mohl jsem skončit třetí a mohl jsem skončit 20. Takže naštěstí pro mě to dopadlo dobře. Mám samozřejmě velkou radost, je to, já už šachy moc nehraji, věnuju se vlastně většinou mládeži, respektive kapitánování v extraligové Morendě. A vlastně byla to pro mě radost, protože za jedna byla vynikající účast, za dva šachy jsou, jak víš, prostě sociální záležitost a potkal jsem tady z těch 140 lidí, znám určitě víc než polovinu, takže to je hrozně příjemná neděle. A teď trošku zabrouzdáme mimo šachové aktivity, mimo vlastně šachový turnaj. Ty jsi k nám do Hošťálkové zavítal již v pátek, protože jsi nám vlastně tady zprostředkoval výbornou přednášku, za kterou děkujeme, ale ve volném čase si také navštívil různé lokality v Hošťálkové, kde si u nás zavítal, jak se ti líbila celkově Hošťálková? Tak už jsem měl možnost tady jednou být, takže jsem se velice rád vrátil. Bydleli jsme na Trojáku, takže na Trojáku jsme bydleli, tam to bylo velmi, velmi příjemné, vlastně s kamarádem Petrem Kapustou, který vlastně taktéž hraje za váš oddíl. Odtama jsme sešli na rozhlednu a z rozhledny jsme šli dolů, pak jsme se dostali k prasátkům a famózní stodola na Demašku, takže tam jsme si dali čaj a ty si nás zachránil, přijel si pro nás a potom jsme vlastně měli tady přednášku na obecním úřadě, která byla velmi příjemná, lidi vlastně z mého pohledu, co se přednášky zúčastnili, tak byli velmi milí a bylo to velmi příjemné. Takže jsme rádi, že s Hošťálkovskou misi přežil. Petře, popřeji ti hodně štěstí ve tvé, ať už hráčské, vlastně kapitánské, ale také
další funkcionářské kariéře a moc děkuji, že jste nám zavítal a že jste tady strávil s náma. Pevně věřím, příjemný víkend. Určitě, bez pochyby. Já děkuji velmi vám a tobě samozřejmě ještě jednou gratulace. Díky moc. Díky. Tak. O týden později proběhla v Hošťálkové druhá významná šachová akce. Tentokrát k nám zavítalo 125 mladých talentů, kteří přijeli bojovat o medaile v krajském přeboru dětí a také se přijeli poprat o postupové příčky na mistrovství České republiky mládeže. Během 5 hodin tvrdých královských bojů jsem s radostí, jakožto ředitel akce, sledoval, jak turnaj řídí naši oddíloví rozhodčí, kteří před 7 lety seděli v sále u stolu a bojovali o medailové příčky. Tehdy jsme museli kvůli nedostatku organizátorů pozvat rozhodčí z jiných oddílů. Dnes jsme již samostatní, což nám mnohé oddíly jen tiše závidí. Bonusem bylo pro nás všechny také to, že jsme mohli sledovat za šachovnicemi naše mladé hošťalovské talenty, kteří stejně jako naši rozhodčí před 7 lety bojovali o medailové příčky. Vyzdvihnout si dovolím výsledek naší malé talentky Elišky Císařové, která v celém ročníku Grand Prix Zlínského kraje skončila na krásném 3. místě, a to i přesto, že její soupeřky byly mnohdy o rok a půl starší. Jak můžete vidět za mnou, šachové klání jsou definitivně za námi a Sokolovna v Hošťálkové osiřela. Šachoví fanoušci však vůbec nemusí smutnit, jelikož již na podzim se v těchto prostorách odehrají další extraligové klání. Našemu týmu se senzačně podařilo v letošní sezóně extraligu udržet závěrečnými 2 výhrami, kdy jsme vlastně porazili výběr Plzně a Prahy. I díky tomu můžeme v extralize setrvat a v dalších letech zde v Sokolovně můžeme přivítat mnoho významných šachových legend z celého světa. I díky tomuto úspěchu, že jsme se udrželi v šachové extralize, nás Česká unie sportu vyhlásila jako nejlepší kolektiv roku okresu Vsetín. Je nám tedy velkou ctí, že jsme mohli převzít toto krásné ocenění, které nás řadí po boku takových významných kolektivních sportů, jako je vsetínský hokej nebo například házená v zubří. Následující reportáž nás zavede do světa válečných hrdinů a odkryje plnou sílu jejich oddanosti. Připravte se na střet, kdy se strategie a historie stává životní palisádou. Poslední dubnovou neděli v odpoledních hodinách zavítají do zámeckého areálu kluby vojenské historie. Proběhla zde prezentace dobových uniform, vybavení, techniky a zbraní prvního českého slovenského armádního sboru a německého Wehrmachtu. Hošťálková byla poslední zastávkou na jejich cestě Valašskem, při které kopírovali část cesty prvního československého armádního sboru při osvobozování našeho kraje. Takže my jsme tady sešli k příležitosti osvobození obce Hošťálkové. Je nás tady několik klubů vojenské historie. Jsme se snažili rekonstruovat vlastně ten boj, který proběhl tady v té obci během okupace a na konci války vlastně německé jednotky ustupovaly přes údolí Štěpkova a zároveň vlastně tímto údolím postupovaly jednotky prvního československého armádního sboru, kterým vypomáhal místní odboj strážmistra Jana Žurka například. A ten představujeme konkrétně my. Vítám vás tady v Hošťálkové na naší ukázce ručních zbraní. Jak můžete vidět po mé pravé ruce, jsou to ruční zbraně všechno sovětské provenience z druhé světové války. Vyzvihl bych asi klasickou takovou tu nejmarkantnější sovětskou ikonu. To je sovětský samopál PP-41 Špagin, který právě držíme svých rukou. Je to samopal, který byl vlastně zaveden do Rudé armády v roce 1941 na sklonku roku a československé jednotky ho měly ve své zbroji taky. Samopal v tomto provedení má zásobník na 71 nábojů pistolových. Samopal byl zajímavý tím, že mohl střílet jak dávkou, tak měl přepínač na jednotlivé náboje. Tomu samopalu tehdy se říkalo automat a v podstatě nedostával ho úplně každý voják, jak se dneska vykládá, ale pouze velitelé družstev, po případě jejich zástupci. Potom takzvaní automatčíci, což byly jednotky, které
které víceméně byly určené pro nějaký rychlý průlom nebo průzkumné skupiny, popřípadě jiní specialisté. Toto je tedy sovětský samopal Špagin, legenda druhé světové války. My jsme z klubu vojenské historie, přičemž mezi naši hlavní činnost právě patří vojensko-historické ukázky, které pro širokou veřejnost pořádáme a účastníme se jich, ať už zde na území České republiky, tak i na území Slovenska. V této chvíli zde v Hošťálkové, respektive na Valašsku, představujeme vojáky 153. pěší divize, která těmito vesnicemi skutečně v dubnu a v květnu roku 1945 ustupovala, přičemž tato formace zde vytvářela obranná postavení spolu s 320. divizí lidových granátníků Wehrmachtu. V této chvíli zde v zámeckém parku v Hošťálkové divákům představujeme nejen tyto vojáky, ale především také jejich vybavení. Připravili jsme si zde pro ně statickou výstavu. Jejíž součástí jsou jak lehké pěchotní zbraně, mezi ně, které patří opakovací pušky, samopaly, pistole či samonabíjecí pušky. Dále zde divákům představujeme také řadu lehkých kulometů typu MG34, MG42 a všechny tyto typy, kterými německá armáda v závěru druhé světové války, ale samozřejmě i v jejím průběhu disponovala. Divákům zde také nabízíme a ukazujeme raketový vrháč Pipchen, který můžete vidět zde za mnou. Dále zde máme k dispozici dvojici lehkých automobilů KDF 82, kterým se přezdívalo Kýblwagen, a samozřejmě zde divákům můžeme ukázat také řadu dalších věcí, mezi něž patří přesné repliky druhoválečných německých uniform i dalšího vybavení. 4. května se vedení obce Hošťálková vydalo na emocionální cestu zpět do minulosti, kde uctilo památku statečných hrdinů, kteří položili své životy ve jménu svobody a míru. V neděli 7. května se v obřadní síni obecního úřadu otevřely brány srdcí a novinarozeným občánkům do svazku naší obce byla vydlážděná cesta do světa lásky a přijetí. Připojte se následující reportáži na vlnu nadšení z nových začátků. Hned v úvodu navodili slavnostní atmosféru dětí z mateřské školy recitací básniček a zpěvem písniček s tématem narození dítěte. Šťastné, zdravé bylo dnes a na pozdraví. Vítáme tě mezi náma, malý človíčku, ať tě zdobí v každé době úsměv na líčku. Ať tě máma něžně hladí, vždy když půjdeš spát, ať si se svým hodným tátou můžeš hezky hrát. Ať máš samé kamarády, co tě desklad, to ti dneska všechno přejem na uvítanou. Vážení přátelé, vážení rodiče, jsem velice potěšen, že jste přijali pozvání na dnešní slavnost vítání novinarozených občánků naší Hošťálkové. Rodiče s dětmi, kteří přijali pozvání na tuto akci, přivítal starosta obce Petr Laštovica. Ve svém slavnostním projevu dále vyzdvihl událost, kterou je narození dítěte do rodiny, a popřál rodičům mnoho štěstí při výchově jejich dětí. Toto je zážitek, který, jak pevně doufám, nás bude naplňovat celý život a nikdy se neomrzí. Vám, vážení rodiče, přeji, a zvládnete tento nelehký úkol. Dobře své děti vychovejte, buďte jim příkladem i vzorem, dobře se o ně starejte,
Dobře je připravte na jejich budoucí samostatný život. Oni se narodili, aby se stali pokračovateli vašeho rodu a nositeli vašeho jména. Vážení rodiče, ubezpečuji vás, že i já společně se zastupitelstvem naší obce sdílíme s vámi společnou odpovědnost za budoucnost vašich dětí. Odpovědnost spočívající ve vytváření dobrých podmínek pro rozvoj vašich dětí, pro jejich klidný a spokojený život v naší obci. Jsem moc rád, že zde vlastně poprvé můžu veřejně prohlásit, že obec Hošťálková v tvrdé konkurenci uspěla s dotačním projektem na rozšíření základní školy a brzy začneme s investicí 68 milionů rozšiřovat možnosti vzdělání našich všech dětí, tak, jak to vyžadují moderní pedagogické a legislativní postupy. Nicméně dnes jsme tady hlavně kvůli dětem. Takže, milé děti, tímto vás vítám mezi občany obce Hošťálkova s upřímným přáním. Vyrůstejte k radosti svých rodičů a bližních, ku prospěchu naší obce, ku prospěchu České republiky, své vlasti. Děkuji vám za pozornost. Po zápisu do pamětní knihy byla slavnost ukončena pořízením společné fotografie do pamětního alba. Děkuju, děkuju moc. My jsme taky rádi za pozvání. Tak pozval jsem se dívat. Ještě chvilečku vydržte, se něco přihodím tady. Tak, dobré. Následující reportáž je věnována všem maminkám, které 14. května oslavili Den matek v obecním hostinci na dědině. V tento den jsme si připomněli a oslavili jejich výjimečnost. Dneska je celosvětový Den matek, tak já bych vám chtěl popřát opravdu krásný Den matek, ať se tu pobavíte, posedíte, povykládáte, napijete, nevím čeho, takže toto je v krátkosti. Já bych vám rád zpříjemnil dnešní odpoledne tím svým repertoárem, který určitě znáte. Jsme rádi, že některé z maminek si přišly poslechnout do obecní hospody na dědině pana Stanislava Palu, který všem zahrál oblíbené hity a podtrhl sváteční atmosféru dne. Maminky zároveň obdržely kytičku a malé občerstvení. Ve jménu solidarity a pomoci se Hošťálková ve dnech 24. až 25.5.2023 proměnila ve vřící centrum dobročinnosti. Uskutečnila se zde charitativní sbírka Diakonie Broumov, která se stala přítomným svědectvím síly a soucitu lidského společenství. Srdce obyvatel naší obce se sjednotila, aby poskytla pomoc a naději těm, kteří nejvíce potřebují. A to je vše pro dnešní videozpravodaj obce Hošťálková. Děkujeme, že jste součástí. My se budeme těšit u dalšího vydání cesty životem naší obce. Brzy naschranou na akcích, které nás čekají v nejbližších dnech.